No, už to vším. Hlava, až koule. Tak, tady máme kluky. O, vidíte to. Pičo! Pičo, to jsou koule! Koule jako kde? No to jo! Hej, tam je bytí! To je měl být na mě! To se rází! Paradis, dojde mu ruce, že? A bereme munici a jdeme znova. O, Matěja. Brožka nám jde na střeše. A jdeme, munice už je. Tak. Jsou hotovej. Taky si ho nevíte, je tamhle. A jdeme do něj. Ah.